týdenní kurz mi dal z toho praktického hlediska mnohem víc než moje tříletá praxe. Při procházce... Znovu. Jo. Při procházce po Karlově Můžu? Ale já paní narovinu, ale taková jednu věc. Pojď sem. Mají išli bo fíl ty vošt. Tak ten týden, který jsme tady strávili, byl nabit informacemi a co se týče mé osoby, tak já jsem maximálně spokojen. Já nevím, a hele, jít ty jedno věc vypadá. Doporučil všem lidem, jako jsme my, to znamená z těch lokálních malých televizí, protože se na tu svoji práci podívají jinak a určitě jim to v něčemu bude. A každopádně oživil to, co už vlastně nějakou dobu dělám a posunul mě zase o kousíček dál, že nebudu vlastně až tolik závislá na kameramanovi, ale budu moct třeba spoustu věcí jako těch krátkých zpráv dělat sama. Jsou tady zprávy ze studia letní školy videožurnalistiky. A za 20 jingle. Bum. Jo! To nebude.